Dobrý den, jmenuji se Gabriela Premusová a já vás vítám tady na Ostrožné 38 v Opavě. Ano, jsme pořád v pořadu Moda bez mola, ale tentokrát trošku jinak, jinde. A mám tady kolegyni Míšu, která je kovaná, a když k nám přijde, tak se většinou setkáváte s ní nebo se mnou, nebo s Janou, která teď drží kameru. A máme za sebou nádhernou kolekci Monari a já si myslím, že o tom pohovořit tady je velmi důležité. A já použiju to, co má na sobě Míša, protože vidíte sami, že jsme do čelní prezentace dali právě tento svetřík à la Chanel. Za mě delikátní kousek, že? Ano. Úplně super. Ten lurex, když se kamera přiblíží, je opravdu skvostný, je to kombinace šedobéžové, jemně žluté a stříbrného lurexového vlákna. Nad loketní délka rukávů, trošičku pufek, ale není to moc. A do pasu, to znamená opravdu zase široké kalhoty, nebo tyto rovné, nebo lehce rozšířené kalhoty s ozdobou dole. Prostě Míša to nádherně zkombinovala s Hispanitas taškou. A jak se ta kolekce dá ještě zkombinovat, tak na to se pojďme podívat právě teď na video. Samozřejmě, že teď máme to období přechodové, takže chvilku jaro a chvilku horké léto a teď možná ráno nevíte, co na sebe, možná si chcete už vzít šaty, ale co na sebe, Míšo, co na sebe? Dál. No ty šaty, ale když je vám samozřejmě chladno, máme tady spoustu kousků, které se hodí právě na toto období, na tyto šaty, nejen šaty, trička, prostě na vše. Je to takový minimalistický kousek, co teď mám v ruce, sáčko, jemné béžové barvy, takové lomená bílá, bych správně řekla. Správně. Já bych v tom viděla zase takový styl, co mám tady vlastně ten šanelský. Určitě. A hodí se nejen ale na ty šatičky, můžu si to i k těm džínům představit, buď na holé tělo, nebo na prádlo, nebo na tílka, na ty šaty, prostě takový opravdu kousek, který vás teď po ránu, když je takové počasí, zahřeje ještě. Přesně. A nejen tenhle kousek bych si dovolila nabídnout, ale jak už tady bylo ukázáno, i džínová bundička, jednak já mám teď k tomu ty džíny, ale lze to samozřejmě rozpojit a myslím si, že by to bylo taky velice hezké na šaty. Ještě tady podotknu, Míšo, že když by žena teda, protože příští týden má být třeba trochu chladněji. Klapka. Tak to nechte. To bylo boží. To jsou vždycky nejlepší scény. Boží prostě. Tak znovu. A nebezpečné šuplíky na prodejně. Když ale ten příští týden má být ještě kolem těch 15 stupňů, v tom by nám možná už zase byla zima. A máme tady na to trenčkoty v délkách kratší, delší, v barvičkách. Kdyby vám bylo chladno, i hedvábné šátečky do toho lze navázat. To je teďka aktuální modní trend. Máme překrásné. Nemáme nafocené, ale komu by se líbily, tak na e-shop@lagabriella.cz. Miluju denimové komplety. Nejen komplety, ale i věci. A tady, nebo oblečení jednotlivé, kalhoty, sukně, džísky, bundičky, jakékoliv. Tady to je ještě umocněno, má to takové jako velmi velké plus kamínky, tak výšivky. Krása. No, bundička je vlastně zakončená jinak, než až úplně vlastně k zápěstí, ke konci, ale je tak mírně rozšířená. Jo, úžasná na šaty, vlastně i si to umím představit. Na šaty. Jo. A ty džíny. Ty džíny, ano, jemně rozšířené, ano, nejsou úplně jako prostě rovné, jo, nejsou to tak, jak byly ty světlejší, co zde máme již z kamínky a s výšivkou, takže zase trochu jiné, takže když si pořídíte v jiném odstínu, i když jste si pořídili už béžovou, můžete světle modrou. Krása. A co to máme za tričko? Tričko máme květy, tričko máme Monari také. Krásné, jo. Úžasné. Ano. No, na blondýnkách si myslím, nebo na letních typech, tahle kolekce bude úplně neodolatelná. Já si myslím, že to vidíte tady na Míše, že opravdu. No, tady netřeba slov. Tak Janí, téma Vesta. Co tam dělá Vesta, když už je to taková vyletněná kolekce? Za mě to je teda úžasný kousek, i když věřím, že pro mnohé moc jako nepochopeno. Za mě, já jsem vždycky měla takovou ještě taková historka. Vždycky tak vidím jako úředníci nebo paní učitelky vždycky nosili vesty a tím jako natáhne na záda, jestli si pamatujete. Aha. Jako tričko s dlouhým rukávem a na to vestu, tak... Ale ne, milé ženy, mně se to moc líbí, nebo vlastně absolutně jako trend je teďka mít vestu na takový topík bez rukávů. To říkám, že vím, že to moc nedává smysl dát topík bez rukávu a na tu vestu bez rukávu, ale tak to je. Můžete vidět, že to vypadá skvěle, já se v tom cítím úplně perfektně a věřím, že i když vás ofoukne, tak sice ty ručky máte volné, ale zase vám to zakryje a hlavně vám to zahřeje záda, takže je to i ta praktičnost, ale hlavně opravdu, když to máte ještě tón v tónu, tak to vždycky vypadá velmi dobře. Samozřejmě ta vesta může sloužit i na trička, na halenky a tak dále. To dáte jako na opravdu šaty, fakt na spoustu věcí, tam určitě si dejte pozor na tu barevnost, ať je to opravdu buď tón v tónu. Musí se nad tím trošku přemýšlet, ale když ta žena to vychytá, tak je to perfekt. Je to bomba. My jsme chtěli právě ukázat tady na Janě ten aktuální trend, abyste ho viděli, že to takto je myšleno. Každopádně vesta samozřejmě může sloužit úplně klasicky a standardně. A délka je takhle pod zadeček, takže dvě kapsy opět, Chanel look a kolekce Monari Toskánsko. Líbili jsme se vám tady s Míšou a s Janou, tak dejte like, protože pro nás je to důležité. Tady někde bude lítat takovéto kolečko, to je odběr kanálu, takže když chcete být s námi pořád takhle na blízko, tak určitě klikněte. No a na www.lagabriella.cz najdete celé tohleto nádherné Monari. A já podotýkám, že sklady se vyprázdňují, takže příliš do objednávek asi nečekejte, takže kdo dřív přijde? Ten dřív mele. Přesně. A my se na vás budeme opět těšit příští čtvrtek v 18:00 YouTube Moda bez mola s Míšou, s Janou a se mnou. Nashledanou. Nashledanou.